Dámy a pánové, děti v člověku, vítám vás zpátky u 87. partu na hru Assassin's Creed Valhalla. A jo, máme tady menší detektivní prácičku. Musíme zjistit, jestli ho vážně chtěl ten Faravid otrávit nebo ne. Faravid! Eivor, my friend. Is Doncaster hospitality to your liking? I would be careful calling this one friend, Faravid. The crow who comes flapping when Halfdan gives a whistle. Halfdan and I spoke, and what of it? This is our fight, our chance for glory. Fly on home, crow. Lend me a knife, Faravid. This whelp needs gilding. Ofer, piss off. Small men always talk big. So, was Halfdan generous? Did you get what you came for? If I help with your fight against the Picts, Halfdan will consider me a friend. So point the way, Faravid. The Picts raided that monastery. Plundered its silver and gold. The Saxons built more churches and barns and filled them with herds of monks. Yes, monasteries make tempting targets. And not just for us. We tracked Pictish raiders heading north. I know the place. My raiders sacked Elmet not long ago. Ah. And then they picked the bones left over from your feast. I'm ready to fight. Let's put them in the ground. Halfdan didn't send you north to fight a skirmish we could win with half our numbers. Why are you here, Eivor? Oh shit. Jsem tu, abych bojoval. To help you battle the Picts, nothing more. He knows my reputation, and he knows what advantage I bring. You question my word? You never gave it. Then I give you my word, Faravid. I'm here to fight Picts. To arms, dogs! Let's roast some Picts! Yeah! Woohoo! Watch for ambushes! Should have stayed in Doncaster. More mead, fewer. Oh, počkat, jídlo, hell yeah. The Picts are just ahead. Lead the way and we'll watch your back. Co, tihle parchanti? Okay. A ty jsi naser? Hoď to. Nehodí se kerku. Samozřejmě, že ji nehodí, proč by ji taky měla hodit, že jo? A hodí sekeru! Do prdele, Eivor! Proč do zlu se jí najednou nechce házet sekerka? A nechápu. O kurva, kde je tady? Oh shit, jak to je docela dost. Jakože... kurevsky dost. Co to kurva? Jindy švihá kamkoliv jenom ne tam, kam se já koukám. A teďko švihá tam, kam já se koukám? Co to má kurva bejt, Eivor? Už se do hezlu rozmysli, co chceš. Ženský. Am I right? Okej, okay, tady dole jsem ještě jednoho viděl. What the fuck? Jak to, že ho to ani nestanulo nebo něco? Není fér. Není vůbec fér. Okej, okay, co je tady? Akorát pikti? Tak, vedle. Jup, tady nic. Akorát... oh. Takže tady je nikde nikdo. Okej. Okay. Konečně umí běhat. By mě zajímalo, kdy se to naučil. Jo, bojo, kdy ses to naučil? Liška. A mám plný životy, Jíha. Nemám nejmenší páru, co jsem právě udělal. Ani proč jsem to udělal.
Thank Thor we made it. This cave is a passage. The Picts are using it to cross the mountain. A gift for us. You track them through the cave. We'll circle around back and snare any who try to slip away. OK. Takže turima projdu jenom já. Tak jo. Koho dřív? Tak tohodle. No tak. Auč. What the? Kurva, když jsem dal doč. Kreténe. Tak jo. A jak se mám dostat kurva tam? Mám turima prolíst? No. To actually vypadá jako plán. Hop, tady budeme muset semka a hop. No hej, tady jsme byli. Hop. Není čirou náhodou tadyhle z toho... to místo, kde jsme skončili po tom, co nám dal nějaký tam ten dědula otrávený driák? Hej, je to možný. I když si nejsem tak stoprojistý. Co chci udělat teďko? Kam chci vylíst? Co zkusit nahoru? O, výborný nápad. Wow, pomalu by to nešlo? Nebo pomalejš? Co chtěl říct, samozřejmě. Kurva. Že by tady odsaď něco šlo udělat? Jít sem? Tak. Tak. Dobrý, jde to. Woohoo, vítězství! Ne, pravděpodobně je lepší cesta, jak to udělat, ale fuck it, udělal jsem to svojí cestou. Lučando. A další, nice. A tady nějaký piktský bullshit. Čau. Tak hoď. Kurva, proč nehážeš? Aha, moc zajímavý. The Picts marched this winter with help from an unknown quarter. Co? Oh, to seš ty. The Picts spoke of Stenweyer, their camp. That's to the north. Their chief may be there. Danes, run! Stop them before they reach Stenweyer. Já dobrý, můžu po nich jít i já. Tady, kuň. Běž! Já, který z nich to jsou? O, tak to ani hovno. Tak, nemůžu střílet za jízdy? Nope, samozřejmě, že nemůžu. Trapný. Tak fajn, jeden je down. Třetí je down. Phew. Počkat, kamže to běžíme teďko? Nemůžeme se regroupnout už tady? No tak. No tak, bojo. Nebuď sračka. Je to sračka. Fajn, ale beru si koně. No, kurva. Oh, vlci. Ne, děkuji. Na ty nemáme čas. Jo, vážně si nechceš naskočit na koně nebo něco? Očividně ne. Tak si tady dáme hezkou projížďku krajinou.
Nebo tady už končíme? Oh, samozřejmě. Potřeboval akorát zastávku, aby se šel vychcat. Tam ne, Eivor, tam běž. Co, tady už dobrý? The scouts are dead. The pigs won't know we're here. The hornets have led us to their nest. More than a chief up there. Looks like the forward camp of an army. But would the pigs dare attack in winter? Hafton thinks not. And the pigs may use that to their advantage. Let's find out. Oh. Že teďko budeme sníkovat dovnitř, aby jsme se jim mohli potichu, ej? Must have a reason. Something to gain. Pravděpodobně nějaký věci jako jídlo a podobné sračky, bez kterých lidi nemůžou přežít. Tak jo, jenom tady eliminuju co nejvíc sráčů. Pro případ, že by se to tak nějak celý zesralo. Tady jsou nějaký uvnitř, tak... Zařídíme, aby už nebyli. Hihihi. Burn, baby, burn. Oh, to bych mohl i Hidden Bladen zařídit. No nic. Skoč, skoč! Dobrý, ještě jim tady joinkneme šípy. Hihihi, už nemají čím střílet, kreténi. A něco mi říká, že ty seš ten Ilhefe, že jo? Má rohy, takže... Jo, tady on se určitě bude ten jejich skurvený šéf. Proč má kurva rohy? Sem pojď, kreténe. Kurva, sem ti říkám. No vidíš, tak seš blbej. Blbečku. OK, máme další tungsten. Kdeže je ten jejich šéf? A tady. Tak jo. Kryma tam mám do prdele pro. Co? Počkat, oni nás viděli? Fuck? Se neukázalo to, že by nás patřili? Jako třeba teďko? Někdo nás viděl? Oh, ty jsi nás viděl. A už nás nevidíš. Hehehe. Yeah, boy. To na koho tam toho hajzlu mířil? Ale mě podle zákona optiky nemáte vidět. Fuck. A ti kreténi zahájili útok. Tohle se tam děje, ho? OK. Stávej, samuraji! O, píči, je už další? Vážně? Nejde co? Fuck it. Však oni si taky můžou chvíli hrát sami, ne? Čuk čuk. Někdo doma? Seš ty ten jejich šéf? Ha? Odpověz! Tam se tě na jasnou otázku a vyžaduji jasné odpovědi. Něco mi říká, že ty nejseš. Vedle, kreténe. Tak, tak. Ne, tady tě máme, hošo. Kudy se to mám do prdele dostat? Že by tudy má? Jo, to vypadá jako ono. Řekni s Bohem. Schoř, zmrde, schoř! Jo, tohle se mi líbí. Pak máš být mrtvej.
You're on the wrong side of the giant's wall, friend. Have you come to make war in Winter? Fool! He might have talked! We got what we came for. Is that more Frankish wine? I'll take a few casks. And that silver there. Ofer, that's Halfdan's share. Eivor, just in time to divide the spoils. Take some meat if you like. The pigs are at Magnus. This map spells it out. Ah, the Wolfkist is a reader. That's Dark Seder I'll never mess with. Worry about the pigs later. Now's the time for treasure and spoils. You earned it. It should be ours. We did the work. All of it. And nothing for Halfdan. Warming his cock in a Saxon castle. Open that cask and we'll have a taste. We'll celebrate together. Sorry, friend, but that's Halfdan's take. You understand. Okay, proč ne? Fair enough. Halfdan gets what he's owed. Fuck Halfdan! If the Raven wants wine, the Raven gets wine. Open it, Faravid! If you insist, we'll all drink some stinking wine. A little sour, but not bad. I've always preferred ale myself, or spiced mead. What I won't drink is one of Moira's herbal brews. She claims they're a tonic, but there's no telling what she hides in those drinks. Moira, who is she? She's a herbalist from the north, always skulking in the shadows of Halfdan's throne. It's a big throne. Don't you all skulk around it from time to time? Why all these doubts, Eivor? You're a warrior, not a rumor monger. Doubt is too strong a word, but there is a feeling of mistrust among you. I want this alliance to be ironclad. Then let me change your mind. I've got a plan to win this war for good before the winter sets in. Magnus is a strong fort, but we'd be attacking from the south. With speed, we'll catch them off guard. With Halfdan's blessing, I'd fight beside you anywhere. Name the time and place. No, Halfdan is done fighting for the winter. He thinks it too great a risk, but I say we can win this war before the next snow. If we tell him of this plan, he'll refuse, but if we succeed, you and I together, he'll sing our praises all the louder. Okay. All right, we fight. And I swear by Sif's blade, I'll say nothing to Halfdan. Good. Good. Victory is ours. I must return to Donnacastre for a time, but I will join you for this battle. Deliver this goblet to my Jarl. He has a fondness for them. And tell him his share of the spoils is coming. When you're ready, find me near Jorvik at a place called the Waltz. Halfdan's share shrinks after each victory, like his cock, eh? Halfdan will be waiting for his gift in Donnacastre. Jo, to už si říkal, bojo. Takže zpátky do... tadyhle z toho města, nebo co to má do Islubeit, pevnost. Whatever. Takže mu máme donést další skurvený pohár, ha? Proč kurva poháry, ty jsou tak nudný. Mnohem lepší jsou rohy. Jsou kurevsky BRS. Pokud ovšem nejsou na helmách, protože potom je to nejhorší, co by tam mohlo být. Oh shit. Co kdyby tam někdo dal poháry? Do prdele, to by bylo snad ještě horší než rohy na helmách. A doufám, že to do hajzlu nikoho nenapadne. Nebo že tadyhle z toho neuvidí nějaký herní vývojář a řekne si: víte co, tadyhle by byl určitě perfektní legendární item, který byste našli na konci nějakého zajebaného dungeonu. Kurva, co jsem to udělal. No nic, už se stalo. Furt to není to nejhorší, co jsem kdy dal na internet.
To mi věřte. To je zase ani ne to nejlepší. Tak co, lezeš nebo ne? Ivor? No, vidíš to, že lezeš. Hej, tady je další hippík s nějakým věncem. Woohoo! Tak fajn, už jenom kousek. Každou chvíli. Fuck. Zase lezu na blbý straně. A samozřejmě, že to tady s turima nejde dát dolů. Nebo projít tady, tam turima dolů. Protože proč by taky to mělo jít, že jo? Ale tady turima to zase jde. Troška šípů, hell yeah. Ok, ale teďko. Dilema. A mu to říct nebo ne? Drink the rest. Yes, yes. Thank you, Moira. That is all for now. The soothing herbs lift the fog from my mind for a time. How long has she been mixing these for you? You're stalling, Eivor. Tell me what you've learned. What news from the north? The Picts were beaten back. We took their lives and their treasures. Feravid asked me to deliver this. Is he taunting me? Feravid poisons the wine he gifts me. These goblets are a cruel joke. He is mocking me. We did capture some barrels of Frankish Black. He said they were for you. But I made him open a cask. We drank together. There was no poison. Speak without guise, Eivor. Does he plot against me or no? Does he keep secrets? Give me something I can use. Now you must choose between treason and madness. Between the serpent's fang and the bite of a rabid wolf. Feravid asked for my silence, but Halfdan expects the truth. If I am not careful, these lies will pile up one upon the next. You have grown awfully silent, Wolfkissed. Jako, hej. Řekl jsem, že budu bojovat za tadyhle z toho Halfdana, nebo jmenuje se tak? Ale řekl jsem to nebo ne? Pravděpodobně ne. Každopádně, tadyhle ten Halfdan si nás najel, aby jsme právě na toho Faravida vyhrabali nějakou špínu. Ne? A byl by docela dick move, kdyby jsme to porušili, takže jo. Faravid has planned an attack on the pigs at Magnis without you. That twin-faced backstabbing glory eater. Well, tell me. I won't know until we meet again, at a place called the Waltz. Good. Go to him. Watch, listen. Unearth his lies. You will find them. If you fear poison, Lord, you must consider everything. Even Moira's brew. Impossible. Moira has been with me for an age. She is no witch, she is kind. Perhaps you could speak with her and find out for yourself. She stays within Donnacaster, not far from here. If you learn something, find me north of Donnacaster. One of my scouts there has troubling news. Heal, Beyondon! We're going for a walk down to the temple. No sense wasting a fine goblet. Kurva, to by mě zajímalo, jakou to bude mít cenu. Já doufám, že je docela pěknou, protože...
I should see Moira about this brew she's been feeding Hafton. Well, je to zasranej stříbrnej pohár. Embure kurevsky drahej, doufám. Okej, ale kdeže má bejt? Ono někde tady v tom kroužku. Jak to bude tadyhle. Bum. A je to pravda. Moira's not here. Perfektní, taky to tady mezi tím můžeme všechno prošacovat. Ono je definitivně z toho řádu těch templářů, co nejsou templáři, ale všichni prostě víme, že to templáři jsou. Okay. This letter came from Wiki. She must have gone there. Já do prdele, samozřejmě, že to je ze strany Kilak daleko. Hola, něco říká? Jo, to mi tak trošku došlo, ale nevím proč, ale asi to bude intuice, že tam mám jít. A každopádně něco se bude kurevský dlouhý loading, že... Tak jo. A kde je? A do prdele. Samozřejmě, že to bude až v zasraném lese. Kde jinde by to taky mělo být, že jo? Aspoň, že to není zas tak kurevsky daleko. Oh shit, oni ji chytili, že jo? No, ale definitivně tady klepou na jejich bránu. Fakt to, proč ten tady tleská? Z cesty, kreténi! Přesně, jak bych je sejmul, takže je to celkem jedno. No, to není ze slámy. Jasně, jak to tam hodím. Takže... Kam jdem? Sem? OK. We'll be safe here. Thank you, Eivor. A thousand times I thank you. And if I ask you to drink your own brew? I would, gladly. And often do from time to time, to ensure it's not overly bitter before serving to Hafton. When you said there's no cure for what ails Hafton, you mean he's touched in the head? I fear so. The same malady bedeviled my mother. The body breaks down and the mind falls apart over time. It's a terrible thing. Ah, shit. Can you cure his illness with such a brew? My medicine is meant to alleviate his pain, not cure it. I fear there is no cure at all for what ails Hafton. I should return to Hafton. He said he would be at the Temple of Flora. Tread lightly this topic with him. If you would tread it at all. Kurva, tak to je docela na hovno. Jo, rozpadající se mysl. Na tý není nic pěknýho. No každopádně je to skoro Kilak, takže... Tak jo. Jsme tu. Snad se ten Magor kompletně nezbláznil. Neserval se sebe všechny Adria a teďko tady někde nepobíhá nahej. Což... No, actually, je to docela vtipný. Ale vidět bych to nechtěl, to je jistý. Je to vtipný, ale nechci to vidět. OK. Huh? To je? Jo, jak je? Hafton. Good to find you here. The Raven Feeder returns. I keep quiet. I'm hunting a band of traitors lurking about this swamp. Who told you there were traitors here? My scout. He asked me to join him here, but he is nowhere to be found. Have a look around. Tell me if you see something. Ah shit, oni ho už dávno sejmuli, že jo? My eyes. Listen now. Eivor! Search the perches and lookouts here. Could be spying from above. Hold on! Oh, tamhle je. Jo, ale mám takový pocit, že ho pikti už sejmuli. Nevím proč. Intuice. I když má nad sebou to kolečko, takže... Možná, že ne? Ale hej, všechno zjistíme za 10, 9, 8, 7... Oh shit, je mrtvej. He's clinging to life. I should carry him down. Já, takže skoro mrtvej, jo? Tohle je moje. Jo, ale co když to bych to neudělal, ha? Co by si potom udělal, hej?
akorát by si kurva chcípnul. Takže by si měl svoje vyjednávání začít nějak líp, třeba... Jo, když mě dostaneš dolů, dám ti prachy. Vždycky pomáhá. Jo, teďko mu akorát dá tak sekeru do ruky, ať jde aspoň do Valhaly, ne? I found your scout, but his wounds are grave. Olaf. Poor Olaf. He will be buried with honors. I will see to that. Sekeru. Walk the bridge, old friend. I will see you on the other side. Sekeru. The Anton may track his attackers. Get them, boy. To prdele, proč mu nedáš tu sekeru? Kamže jdeme teďko? O, už vím, kam teďko jdeme. Jdeme zakončit tadyhle epizodu. Takže jo, dámy a pánové, tadyhle to bude všechno pro dnešní epizodu. Já doufám, že se vám tato epizoda líbila. Pokud ano, tak zanechte like, rozhodně to potěší. Uvidím se s váma, doufám se nejdřív u dalšího partu, kde najdeme ty zasraný pikty a zjistíme, jestli je Faravid vážně takový parchant, jaký si Halfdan myslí, anebo jestli je to actually docela cool guy. Zjistíme buď to v příštím nebo přes příštím partu. Každopádně zatím se mějte a jako vždy si naserte.